A mimochodem, tady se teďka budu navážet do českého školství. Já vidím, že čeští učitelé jsou furt v tom režimu postav se sem a řekni, co ses naučil. Čím větší stres, tím nějak učitelé sado masochističní. Já nevím, ne, teďka to pořádně. Ale tak je to tak. Ale rozumíš, tam ten princip toho, že teď tě vyvoláme a zjistíme, co ještě umíš. Jo? Nebo co dostaneme tě pod přesně, co neumíš. Ne, ne, tam je základ zjistit, co je umíš. Dostaneme tě pod tlak nějakým testem, aby jsme tebe vyždímali tu schopnost nebo neschopnost vybavit si ty myšlenky teď hned tady na místě, což normálně většinou se vůbec v životě neděje. Jo? Že ty, když jako potom rozjíždíš podnikání, píš sám, ty to na sebe necháváš působit týdny, měsíce. Jo, zvlášť při té kreativní činnosti, když chceš jako fakt přijít s nějakým průlomovým nápadem, tak to jako trvá. To není, že ti někdo řekne, posaď se sem, máš na to 13 minut. A já mám třeba dceru, mám dvě dcery, mám 13-15 let a ta mladší je chudáček. Dysgrafik, dyslektik, má všechny ty dys, co mohla pozbírat. Už má dys od narození. Tak to je dobrý, tak teď už stačí. Diskvalifikace. Ale strašně mě to mrzí a vybíhali jsme jí nějaký úlevy. Ale jak vidím, jak stárne, to znamená, teď už je jí 13, tak už se na ty úlevy tak moc nehraje, ale jí to disko zůstalo. Jo? Ona je furt pomalá v tom čtení, pořád je pomalá v tom psaní. A vlastně vidím, jak jí to dostává do stresu. A tím se dostávám k těm introvertům, že řada těch introvertních lidí jako má hluboký myšlenky, má zajímavý, obrovský imaginativní světy, ale je pro ně stresující někam si takhle stoupnout a mluvit. A v tom já teda zazlívám taky českému školství, protože v té populaci máme něco, máme jako silný introverty, pak máme nějaký ambiverty, ty jsou někde mezi, a pak máme teda nějakou, ne zas velkou skupinu skutečných extrovertů, to zase není tak velká skupina. No a ty v tom školství vlastně jako, tady máš látku, takhle to do tebe, no a teď vytvoříme podmínky, ve kterých tě jako vyzkoušíme, jo. Tak tam není přístup k individualismus, to je jako v podnikání, jasně, čemkoliv, že jo, tady se řekl plošně tohle, no, plošně tohle, boxy, no, že jo, no, ale tohle to teda musí. Takže na tedy se snažíme opačně, no, jo, vytvořit podmínky, ať z tebe vypadne to nejlepší. No, tak to říká ale Dušek, že ještě teda se vrátím k tomu, že první půlku života se učíme žít ve stresu. Aby jsme se druhou půlku života naučili, jako odnaučili žít v tom stresu, že jo? Kdo udělá první to, kdo bude král, kdo to sní rychle, že jo? Přesně.